Nemám rád ženy. A to ne ve smyslu, že bych byl gay, ale fakt je nemám rád. A zde končí můj příběh o trojském šlemu. Neboj se nic, holčičko, neboj se. Prostě mě vykuř. Dej like, odběr, sleduj mě na Instagramu, kupuj merch a doraz třeba pokecem na Twitch. Užij si video. Co si tak pamatuji, celý svůj život jsem rád dojídal zbytky jídla. Občas je to až obsesivní. Nevím, čím to je, ale pravděpodobně to má něco společného s tím, že nesnáším, když se musí jídlo vyhazovat. A také s tím, že zbytky jsou v podstatě zadarmo. Má pravdu ten chlapec. Nemyslím tím drobky z talíře, ale když někomu zůstane opravdu značná část porce, která by se jinak vyhodila. Pořád, když kamarádi něco nedojedí, zeptám se, jestli to můžu dojíst. Když přijdu ke své přítelkyni, moje první otázka je vždycky: máte něco, co je třeba dojíst? Jelikož mi chutná téměř všechno, vždycky se něco najde. No a tak jsem se jednou večer vydal na procházku a po pár krocích jsem našel na zemi 3 hot dogy. Nikdo nikde, jen 3 párky v rohlíku na zemi. Vypadly někomu? Vypadaly naprosto v pohodě. Nebo je tu někdo dal schválně, aby otrávil pouliční kočky? To by se neobtěžoval s rohlíky a dal by tam jenom ty párky. Bylo by moc nechutné, kdybych je snědl? Tak jsem je zvedl ze země a položil na zábradlí. Řekl jsem si, že když se budu vracet z procházky a pořád tam budou, s ním je. Po pár hodinách jsem se vrátila a všechny 3 byly tam. Už mi docela vyhládlo, tak jsem si sedl na zábradlí a s výhledem na měsíc jsem je všechny 3 snědl. Not my proudest moment. Naštěstí byly naprosto v pohodě, já jsem se najedl a jídlo nevyšlo na zmar. Mám 26 roků, pracujem vo Viedni v mezinárodnej firme. Vedem tým asi 20 lidí, plat 7-8 tisíc eur v čistom, práca ma baví. Ale po práci hned zverejňujem inzerát na erotické služby. Milujem sex, ráda striedam partnerov a peniaze, čo zarobím z druhej práce, dávam na charitu. A cez moju dovolenku chodím sa ponúkať hocikade. Naposledy Švajcarsko, Finsko. A som celkom pekná baba, starám sa o seba a ceny mám nízke, aby chodilo čo najviac klientů za mnou. Som divná. Ne, to dělám taky day off. Když zmizím na týden, tak taky. Posledně Madeira. Top. Co to je dobrá cena, prej? Takže jsi nebyla nemocná. Basty. Proto teď nebyl dlouho stream. Drzouni. Mám tu jedno takové přání, které mě poslední dobou fakt trápí. Nemám rád ženy. A to ne ve smyslu, že bych byl gay, ale fakt je nemám rád. Moje 2 poslední přítelkyně mě podváděly a to hodně nechutným způsobem, o kterém se radši bavit nechci. Tyto situace mě přesvědčily o tom, že jsou ženy nejhorší zákeřné bestie. Je mi jasné, že ne všechny, ale jak mám potom věřit a spoléhat na to, že se mi to nestane znovu. Obzvlášť, když z mého okolí slýchám o podobných případech. Třeba můj dobrý kamarád, kterého přes rok podváděla manželka a pak si vymyslela, že jí napad, aby ho policie vyhodila z vlastního bytu. Jak má člověk po tomhle všem věřit v nějakou lásku? A jak já? Mám na ženy vztek, ne tak, že bych jim chtěl ublížit. Pořád se chovám slušně a když vidím ženu vycházet, podržím jí dveře, protože jsem tak vychovaný, ale v hlavě si vždycky hned řeknu, že je to píča, která si asi běží ublížit nějakému dalšímu chudákovi. Jsem už přes 1,5 roku sám a docela jsem si na to zvyk. Vlastně se mi líbí, jak to teď mám, ale nemůžu přestat myslet na tyhle věci, obzvlášť když jdu někam s partou, kde jsou všichni v páru a ptají se mě, kdy už si taky někoho najdu. Jak bych potom všem mohl? Jak můžu věřit někomu, kdo se bude tvářit, že mě miluje a v zápětí mi vrazí nůž do zad? Měla bys nějakou radu? Je mi jasné, že řekneš vyhledat odbornou pomoc, ale upřímně si nemyslím, že by mi to pomohlo, protože chápu, proč se to děje a jak fungují moje myšlenky. Vím, že to vidím až moc černě, jen si nemůžu pomoct. Já si jakože, i když to zmiňuješ, tak řeknu, že odborná pomoc by nebyla, nebylo by to od věci, protože vždycky tam to není jakože, že on ti řekne jako něco úžasného a něco jako, že wow, ale že skrz to probírání s tím odborníkem tak můžete hledat cestičky, jak tohle to rozvázat a jak ten uzlík prostě rozmotat myšlenek a jak postupně se začít třeba otevírat. A jedna věc, co taky vždycky říkám, že pokud máš takhle několik špatných zkušeností, kde se ti stane to samý, tak pravděpodobně k sobě přitahuješ tenhle typ lidí a jsi chycený v nějakém cyklu, musíš změnit něco v sobě, něco v tobě, aby si přitahoval jiný typy lidí, jako příklad, že někdo má blbou výchovu nebo rodiče mu způsobí trauma v podobě, jako že si nevěří a že mu způsobí pocit, že jako je úplně
jako bez hodnoty, člověk bez hodnoty a že si nezaslouží nic. A tak podvědomě, když tomu věříš, tak třeba i vyhledáváš ten typ lidí, který někde tam vzadu prostě v tom podvědomí, tak víš, že ti ublížej a potvrdí ti tak tu tvoji víru, že jako za nic nestojíš a že se k tobě budou takhle chovat. Nebo se mnou rezonovalo třeba, a taky jsem to vždycky říkala, že když máš třeba o sobě nízký mínění, tak každýho, kdo se k tobě bude chovat hůř než ty sám, tak kopneš do prdele, protože přece se nenecháš se sebou takhle vytírat. Ale když máš to mínění o sobě a když se sám k sobě chováš už tak špatně, tak stačí, když někdo bude těsně na tou hranicí a ty ho budeš tolerovat, protože ty sám se k sobě takhle chováš a budeš tolerovat kohokoliv jinýho, kdo se k tobě takhle chová, protože ty sám to u sebe toleruješ. Jenom jako příklady různých situací, kde prostě ty potom můžeš vyhledávat ty samý typy lidí a musíš to v sobě vyřešit. A k tomuhle je dobrý ten odborník právě, že to s tebou probere, najde tam ty vzorce nebo něco v minulosti, co k tomu mohlo vést. You're right. You're absolutely right. Co se týče té nedůvěry, to je těžký. Já jsem taky nevěru zažila a nebylo to nic, bylo to jedna z nejvíc traumatizujících věcí, co jsem kdy zažila. A taky mě to poznamenalo, ježišmarja, taky to cítím na sobě. Nicméně tohle už je podle mě na tobě, jestli jako se zabejčíš takhle a uzavřeš se, jako můžeš takhle prožít celý život, že všechny ženský jsou píči a takhle a neotevřít se ničemu dalšímu, a nebo se můžeš začít jako prostě tlačit do těch situací, nebo ne tlačit, ideálně fakt s tím odborníkem, jo. Ale jako máš dvě volby, buď bojovat s tím a uvědomit si, že na světě je jako ještě spousta lidí, kteří za to stojí, že ne všechny jsou stejný. Sam jsi to tam psal, někde uvnitř to musíš vědět, že ne všechny jsou stejný. Vyřešit tuhle svoji křivdu, no. Jakože uvědomit si, že to prostě jsou takový lidi, bohužel, ale ne všechny. A chceš si kvůli takovým jednotlivcům nebo těm lidem, co jsou kurvy, tak chceš si nechat zajít nebo uniknout všechny zážitky a všechny, jako celý svůj život, který můžeš s někým prožít. Takže to je na tobě, jestli chceš prožít svůj život v nenávisti, anebo jestli prostě chceš vyřešit tu svoji zášť a pracovat na tom. Sama mám třeba problémy s nedůvěrou a taky jako postupně docházím k tomu, že ve finále jako já můžu prožít celý život s nedůvěrou, v nedůvěře a bude to ubližovat vlastně jenom mě, nikdo jiný na tom nebude tratit, jenom já sama. A nebo můžu prostě s tím začít bojovat a nenechat si uniknout ty potenciální životní směry, třeba i. Ale chci se podělit o takovou funny storku z dob, kdy jsem chodila do 4. třídy základní školy. Měli jsme dobrovolný lyžařský kurz, který byl pro celý první stupeň. No a tak jsme si doma říkali, že proč by ne, a tak jsem jela. Jeden večer jsme šli do místní, řekněme, diskotéky, kteří ale pořádali i akce pro děti a měli tam nealko věci. Přišli jsme tam a působilo to hezky. Chvíli jsem něco popíjela u stolu s ostatními, ale pohled mi častokrát sjel k tyči, co tam byla. Měli jsme jí dovolenou jen se na ní nevěšet. Tyč pro děti. Diskotéka pro děti. No. A tak jsem se sebrala a vylezla na pódium, na kterém byla daná tyč. Docela jsem se rozjela, ale šlo jen o z mého dnešního pohledu naprosto trapný tanec malé holky. Ano, as it should. No, shouldn't. Co si tak vzpomínám, užívala jsem si to. Většina ostatních účastníků si vzala židle, aby stavěla si je okolo pódy. What the fuck? Jako ty děti, nebo nějaký... Ty děti se tam naskládali. Doufám, že ty děti ostatní se tam naskládali jako toho pódia a zakončení večera bylo to, že jeden kluk mi koupil jednu nealko piňako. Já se lekla, že jí dal bankovku za pas. Piňakoládu. Piňakoládu v té době asi za 70 korun. Do konce základky mě skoro všichni znali jako ta holka u tyče na lyžáku. Jo, a takový bonus je, že od té doby jsem zamilovaná do nealko i alko piňakolády. Doufám, že se to dostala pořádně zaplaceno. Já čekala, že řekne, že by nadáno nebo něco a Verča. Doufám, že to bylo lukrativní. Kdysi dávno na Epsteinově ostrově. Je sobotní srpnové odpoledne a mé neskušené 15leté já má volný byt jen sám pro sebe a čerstvou první lásku, takřka tak neskušenou jako tehdy já. Píšu přítelkyni. Celá nažavená vyrazí tryskovým tempem k mému hnízdečku lásky. Když dorazí, atmosféra jako z filmu, hormony, které z nás přímo srší, jdou cítit na kilometry. Jde se na věc.
chtělo se mi trochu na malou, ale říkám si, s tím stojákem bych se stejně do hajzlu netrefil. Přítelkyně byla tou dobou dost stydlivá a proto jsem zvolil už ověřenou klasiku oral. Jo, protože to při stydlivosti fakt funguje. Pardon, toto je moje osobní jenom. To je připomínka. Přítelkyně vykonává svoji práci. Jo, aha! Já myslela, že on... Jo, takhle. Jo, tak, přítelkyně vykonává svoji práci, aha. Jo, ty jsi nervózní, aha. Otevři držku. Tak to jsem blbě pochopila. Jaj. Mám zaručený lék. Neboj se nic, holčičko. Neboj se. Nemusíš se bát, já mám zaručenou neprůstřelnou techniku. Prostě mě vykuř. Bůh to žádá! Přítelkyně vykonává svoji práci. Já si připadám jako v nebi. Sorry. Už se to blíží. Cítím to. Dám vám signál v podobě jemného pošeptání. Už budu. Přítelkyně okamžitě signál zachytí a s pérem v ústech zřetelně přikivuje. Počkat, něco je jinak. Ten proud mých dětí je nějaký silný. A ouha, nebyl to jen šlém. Regulárně jsem jí dal výplach úst mojí močí. Tak, tady I'm calling fake. Tohle jsou dopředu nekontrolovaná přiznání, jo, takže I'm calling it, že to je fake, ale dočtu to, když už to mám rozečtené. Neskušená přítelkyně zvyklá polikat, OK, bla, bla, bla. Já s vyděšeným výrazem z obličeje se snažím dělat jako že nic, jo, třeba si nevšimne, jasný. Žena zvedne hlavu a říká, to chutnalo nějak divně a je to nějak moc. Já podotknu možná, jak to prochází tou močovou trubicí, tak to má takový chcankový nádech. Na což ona odpoví, přesně to mě napadlo taky a chutná to trochu jak chce. Já úplně vykulený, absolutně nechápu, co se právě stalo, ještě víc nechápu, jak to mohla ta chuděra poznat. A zde končí můj příběh o trojském šlemu, ve kterém byl schovaný obsah mého močáku. Už spolu nejsme, ale i po tomhle zážitku nám vztah vydržel ještě déle než rok. Ježišmarja, takovouhle sračku jsem dlouho nečetla. Ale mně se hrozně líbí právě, když je to z toho přiznání prostě poznat, že to četlo dítě, co ještě neví, jak to funguje. A je to hrozně cute prostě. Teda ne, že by bylo cute cokoliv, co tady bylo jako napsaný, ale prostě ty představy o tom. Mám zaručenou techniku. Nice, děkujeme moc, to jsem si užila. To bylo skvělý. Můžeš rozhodnout, co... Je to bizár, tohle je evidentně smyšlený přiznání. Třeba si nevšimnej.